WTF? Tak tam jste se opravdu faily, protože mě fakt nejde ovladač. Si děláte srandu? Takže, jak jste si podle názvu videa mohli všimnout, tak dneska je ještě štědrý den. Ale problém je tady v tom, že dneska není pro mě štědrý den. Jak bych to řekla, Vánoce nemáme dneska, ale až 26. A to z toho důvodu, protože mamka s taťkou jsou dneska v práci a mamka přijede jakoby sice zítra ráno, 25. ráno, ale taťka přijede až 26. ráno. Takže máme Vánoce až 26. A jinak, jak jsem do názvu napsala, že jsem sama na Vánoce, tak se nemusíte bát. Vánoce dneska budu jakoby slavit s babičkou, která bydlí ve druhém patře, takže budeme tady koukat se na pohádky, pak u ní půjdeme na jídlo a takhle. A jinak, tamhle, vidíte to, co já? Jsem, prosím, dostala od máci k Vánocům a jsou to světla a úplně omaka. Děkuju, máco, miluju tě. To je fakt cute úplně. Kdyby jsi chtěla čokoládičku? Tě, pojď. Ona jak pejsek, víš? Pojď se mnou. No a jinak tady je náš stromeček, už rozsvícený, a tamhle je Sisa. No za chvilku by teda měl přijet bratranec, protože on má taky dneska jakoby mamku v práci, ale ona si pro ně asi v 5 přijede. Takže tak. No takže bude tady u nás, jakoby bude s náma obědvat a tady to. Tak před hodinou jsme byli na obědě u babičky a teď jsme zase u nás. Aspoň zamávej. A on má teda Vánoce už dneska a docela mu to závidím, protože já se ještě 2 dny počkám. Sama, teď tady byla babička, dávali jsme si horkou čokoládu a takhle. A to bych teda už šel domů, takže já tady teď budu tak asi 2 hodiny sama. A už mě ty pohádky nebaví, mě už úplně z toho bolí hlava, takže já asi budu stříhat tady to video. Lidi, zdravím tady těch 6 000 odběratelů do 100 000. Jiní lidi na štědrý den se koukají na pohádky, ale jiní lidi po sobě střílejí s pistolema. Takový ten post, kdy všichni na Instagram, na Snapchat dávají fotky vánočního stromečku a dárku a tvoje pocity jsou přesně takovýhle. Volala babička, ať už jdu na večeři, takže už utíkám. Snad se vám dnešní vlog líbil a uvidíme se u dalšího vlogu z našeho štědrýho dne, takže se mějte hezky, doufám, že jste dostali všechno, co jste chtěli a mám vás ráda a ahoj!